Jedem. Bacha, Moreno. Pojď tě otlačit. Jedem. Bacha na voložku, bacha strmečku. Toč! Toč to! Kde jsou ty dvě zombice? Mám už stromešek. No? A já jsem udělal krásný panášky. Yeah. Ha? Ložka mi spadla. Je. To je pěkná. Já mám hezčí. No. Ne, to je můj Máš nos. něco v nose. No, asi tebe tam jsem vdechl.